Tak tady můžeme vidět vyndané z půdy rostliny jetele lučního. Ten každý pozná podle trojlaločnatých listů, ale důležité je u bobovitých rostlin nebo u čeledi bobovité podívat se na jejich kořenový systém, protože my když si takhle vypreparujeme vlastně ten kořen, tak na tom kořeni tady v těchto místech, tady případně i jinde uvidíme drobné hlízky. Já se pokusím nějakou zaměřit tady v těchto místech, snad se nám to zaostří. A tyhle ty drobné kulovité výběžky, které na těch kořenech najdeme v různých místech, tak jsou vlastně osídlené bakteriemi, takzvanými hlízkovými bakteriemi, které vlastně tady je můžeme vidět. Ty hlízky, které váží vzdušný dusík a poskytují bobovitým rostlinám dusíkaté látky, které oni potom zabudovávají do bílkovin. Takže příbuzné, jako jsou luštěniny, fazol, hrách, soja, obsahují plody s vysokým obsahem bílkovin právě, protože ty dusíkaté látky zabudovávají ty rostliny přímo do těch bílkovin. Nejsou tak vlastně omezeny pouze na zdroje rozpuštěných látek v půdě, ale mohou si je pomocí symbiózy s hlízkovými bakteriemi získat sami.